polovina fotbalového hřiště. Plně naložená přes 250 tun, může uvést 220 osob nebo 102 vyzbrojených parašutistů. Jeden tank M1A1 nebo 3 vrtulníky Apache. Maximální rychlost tohoto giganta je 829 km za hodinu. Při prostřadech se může snížit na pouhých 213 až 363 km. Vyhazovat materiál tak jak to známe. Teď uvidíme taktické mezi přistání. Taktické přistání. Piloti lidí se nastavují, že jsou ve podvozech nastavují tak, aby pro přistání plně založeného soudu Peterma Loopmaster stačila slutová přistávací dráha, která se použít 40 metrů C17 může sledovat pochopitelně nejen na to udržovaný letouča přistávacích dráh, ale může operovat i z runway, z nespevněných ploch, může operovat trasy dráhy, která není osvětlená, ten pouze zapol použije až tak úplně jasně, podle čeho se teď pilotní brigády se to vůbec nevíde. Kojánce 14. ročníku všech internetních testů. To vystoupení do potvrzení, že FIAT je největší přednostou vojenské letecké kterou můžete vidět. No především flexibilita toho letounu a to, že může přistát prakticky kdekoliv, je důvodem pro to, že jeho americká armáda pořídila největší množství současné disponě 80 podobných letadel. Mali jste větší než všechny ty stíhačky a